Ne, pozor, na něj šmoukneš. Je tam? Dívej. Tio. Je. Ako? Kubík. Bobby rostlí, oni byli takhle malý. Hop. Kubík. Co, já mám žabičku? Pomalu, ať ti neublížíš, víš? Ne, hodná žabička. Dáš travičku? Dá. Ta už není, zasypí. Domeček má, jo? Ty si udělá domeček a divé, ona už jde ven, ale na procházku asi. Podám jim k vodě. Ne, ne, ne. Kam mu dáme? Tady, tady, dívej, tady už schováme, ona i tady bude líp, víš? Hop. Ne. Tak a nech tam, ona si tam bude. Ne, Kuba, to nesmíš. Žabičku nech být. Ona je malá, víš? To je mimino, víš? Je. To je miminko. Tak si uvem? Tak do dlaně vzít, dívej. No? Ano. Hop. Neboj se, dívej. Tak, odebereš? Ano. Je. To je malá, vy? Bojím. No, tak pojď, nech ubít. Tak pojď, já s tebou půjdu, babička tě tam zabude.